u dalšího mého review. Dnes tady máme figurku Ratcheta, Deluxe Ratcheta z NES série. Už jsme tady dlouho neměli žádnou NES figurku, tak to napravíme. Revenge of the Fallen NES pod série. Ratchet jde samozřejmě... měl být původně totiž balený v peku s lockdownem z NESTu. Něco mi to se nestalo, nakonec vyšli zvlášť a jeho dělo je prakticky kompatibilní s lockdownovou rukou. Tady mu to nasadíte a má z toho zbraň. Stejně jako jejich animated protižky. Samozřejmě, když chcem začít transformaci, nejdřív mu tohle co sundáme, takže už to necháme sundaný. Podíváme se na jeho vehicle mod, který je velice povedený. Člověk by řekl, že bude třeba odfláklejší než jeho Voyager verze, ale není to pravda. Tento Ratchet je v robotním modu pomalu lepší než jeho Voyager verze. Tady vidíte autovotí symbol. Siege and Rescue. Velice povedený, velice povedená figurka. A nyní už k samotné transformaci. Transformace spočívá v tom, že nejdříve uvolníme tady po straně tyto věci. V úvozovkách dveře, které nám drží zároveň i tento vršek. Takže ten ho může zvednout a takhle sklopit. Takhle, takhle. Složíme. Tady se uvolní nohy. Které můžeme rovnou natáhnout. A tady ze druhé strany mu uděláme chodidla, takže tohle tu část otočíme. Tady uvolníme ruce. Tím se vlastně uvolní i od těchto částí, které zahneme tímto způsobem, tak nyní tady tu část by se měli jakoby celou takhle uvolnit a otočit jí. A tady tu část bychom na ní měli přicvaknout. A upevníme to tady dole. Tak. Výborně. Co se týče této části, tak to uvolníme dolů. A teď už nám zbývají prakticky jenom ruce. Samozřejmě nohy protočíme, ty se musí otočit. Takhle. Upravíme ruce. Tady ty části. Takhle ohnem. Tímto způsobem. Tak upravíme ruku. Ohnem to opatrně takhle, ať se nám to neuvolní, protože je to opět na ball jointu.
dáme do této pozice. Takhle zhruba nějak by měl mít ričet. S tím trošku pohrát. Každopádně už je prakticky hotový. Tuto zbraň mu nasadíme tímto semhle do ruky. Opatrně, aby se nevystřelila střela. Teda se mimochodem střílí tímhle čudlíkem. Tak. To by jsme měli. A podíváme se na Ratcheta zblízka. Takže... Jo, hlava, velice detailní. Ruce, které jsou pohyblivé tímto směrem, ohýbají se i tady. Tady je ball joint, takže tadyhle ohebná hodně a samozřejmě ještě tady je ohebná. Co se týče ještě tohohle z toho, aby to tak netrčelo, tak ty kola by se měly ohnout takhle ještě. Ano, takhle. Takhle by to mělo být lepší. Takhle by to mělo být teda finál, jo? Ty kola ještě ohnutá. Fajn. Dále. Hrudník. Tady má nějaké modrá světla. Ruce. Tadyhle je... Ježíš, jak se tomu říká. No vy víte, co myslím. Všech šestím Revenge of the Fallen figurky. Teď si nemůžu vzpomenout na název toho mechanismu. Každopádně nohy, ty mají tady dokonce dvojitej kloub. A spodní jsou opět na ball jointu. Když se podíváme ze strany, tak Ratchet má tady v těle díru. A pěkný baťok vzadu. Já myslím, že tahle ta figurka je velice povedená a až na tyhle ty camcoury u pasu i podobnější filmové předloze než ta Voyager, která se mi zdá taková v úvozovkách tlustší. Připadá mi strašně tlustý, má tlustý nohy. A klasický filmový Ratchet je měl přece jen hubenější. Což má tenhle ten prakticky. A už vím, jak se to jmenuje, Mech Alive. Takže to by byl Nest Revenge of the Fallen Nest Deluxe Ratchet. A ještě si řekneme jeho hodnocení, takže barevné provedení na jedničku, transformace taky na jedničku. Ano, je to trošku komplikovanější na deluxe figurku, ale výsledek stojí za to. Takže ještě to pořád je, nic se vám tam neúlamuje a tak, takže pořád bych tomu dal bod. Figurka v robotním módu vypadá bezvadně, jak jsem říkal, takže jaký dostává bod. A mod vozidla taky dostává bod. A můj bod taky dostane, takže dostává 5 z 5. Protože, jak jsem říkal, prostě ta figurka je bezvadná, nic jí nechybí. Je tady ta menší kompatibilita s lockdownem, což je jakoby jeho protivník, jeho sok, že jo. A myslím, že k ní už nemám co říct.
Možná to, že mám takový pocit, že v České republice se snad ani neprodával, ne, neprodával. U nás se prodávaly skoro žádné NES figurky, až na ten dvojpack Bumblebee a Soundwave. Takže pokud ho chcete, musíte zamířit do nějakého zahraničí nebo si ho objednat z nějakého zahraničního obchodu. Třeba Big Bad Toy Store. A to je z mé stránky tentokrát všechno a já se nás těším někdy v dalšího review.